Dobrý den, dámy a pánové. No a dneska budu hrát Minecraft, kde celý svět je rozkrájený. No a vypadá to asi nějak takhle, prostě je to rozdělený na takovýhle úzký části. A vypadá to docela dobře, si myslím, jako. No a myslím si, že už není co vysvětlovat, takže já už nebudu zdržovat. Dejte odběr, tady to je můj kompletně originální nápad, který jsem ještě nikdy neviděl, takže pokud ještě ten odběr nemáte, tak ho prosím dejte. No a jdeme na to. No ok, tak výborně. Mě to spawnlo přímo tady. Tamhle je vesnice, ty vogo, mám vždycky takový štěstí na vesnice, tady v těch mých challengech. A tamhle ten biom, ty vogo, to vypadá tak divně. Ale jsou dole nějaký stromy, jo, ok, takže asi skočím dolů do vody, to bude asi nejistější. Výborně, easy. Ty vogo, to byl teda skok. No a ještě navíc jsou nějaký části světa úplně brutálně vysoký. Takže no nevím, jak tady to úplně půjde. A jdeme se podívat tady do vesnice. No nice, máme tady kovárnu, no jo. Moje štěstí prostě na vesnice. Neuvěřitelný. Tak nice, ty vogo, 3 achievementy, no easy, diamanty, železo. Tomu se říká pěkný začátek. Co prodáváš ty, šéfe? Mají tady Curse of Binding, aha. Mají tady mrkve, ok, to si vezmu. Díky moc, spawnuju se tady nějaký zvířata, vůbec žádný nevidím. Chtěl by to nějaký ovce, abych tady mohl přespat aspoň noc. Tady je slepice, jo, dobrý, spawnuju se tady zvířata, uf. Už jsem se bál. Tamhle to je dobře vidět teďka, jak to je prostě rozkrájený. I tady, to je tak divný terén. Tady u té vesnice to je docela v pohodě. Asi kvůli té vesnici. Tak tady to pěkně vezmeme rukou, ale to prostě vypadá, jako kdyby to byl nějaký rozbitý ten svět tady to. A rovnou můžu udělat ironový krumpáč. Tak jo, jsem zvědavý, jak tady to jako budu, jak tady to budu nějak prozkoumávat, to vůbec nevím. Ještě tady vezmu nějaký dřevo pro jistotu, protože tady bylo potřeba asi dost bloku, abych se vůbec někam dostal. Ok, a jdeme to tady trošku prozkoumat, jsem na to zvědavý tady na ten terén. Co to je, tady je prostě obří stěna, jak se přes to dostat, už se stmívá, hej. Ale ne, nejsou tady někde ovce, nejsou tady někde ovce, halo, tady vůbec nic nevidím. Ale počkat, vesničani, počkat, mám nápad, něco došlo teďka. No tak rychle do vesnice zpátky. Já vím, jak získat vlnu, tady je vlna, yes. Díky za lampu, vesničani, kde je? Tak jo, kolik tady máte ještě lamp, tamhle je jedna. Ok, ta nějak ani nesvítí, to je nějaká rozbitá. Najíst ještě jednu vlnu, nemáte tady ještě jednu lampu, vesničani? Ne, mě chybí jenom jedna vlna už. Ale ne, no výborně, tak to tady budeme muset přežít ve tmě, tamhle je skeleton. No prčic, tak se jdu si udělat diamantový meč. Je skeleton, jo, tady jsou ovce, nice, pane bože. Tady byli celou dobu, chcípni. Enderman, dobrý den, to bychom si tady možná mohli trošku něco odzkoušet. Chcípáku, běž pryč, tady je Enderman. Je on? To je on, jo, to je on. Pojď sem, šéfe, pojď sem, no jo, pojď sem. No jo, easy, Enderperla. Let's go, postel, nice, a spíme. Dobrou noc. Uf. Ale teďka už můžu jít snad konečně v klidu prozkoumávat. Tak jdu se podívat semka, tady to bude myslím dobrý, hele. Tak jdeme se na to podívat, jak to tady je rozřezaný. Tady jsem se s vámi docela na dobrém místě, tady to docela jde. Ale tady, co to je? Hop hop, no tady teďka to vidím úplně všechno pěkně. Co je tamhle to nahoře? Ale ne, tady už to začíná bejt, no jo. Tady už to začíná být dost poznat. Tady se vůbec nikam nedá dostat prostě. Tady musím stavit jeden most za druhým. No jo, tady už to je zas další rozříznutí. Tyjo, to vede až tak dolů, až k oceánu to vede tady to. Tamhle teče nějaká láva, výborně. Co je tamhle to? What the f? Co je to, je nějaký vysoký, ale? What, co je tamhle to za nějaký sloup? Já to nevidím přes mraky, počkat. Pane bože. Co to je, to tam asi nemá být úplně. Můžu tady to skočit? Hop, pane bože, tam nechtěl spadnout tady do té díry. Tamhle je mineshaft. OK, tam bych se mohl zastavit, ale potom. To je ten speciální nějaký z toho Dark Oaku. OK, OK, tam se zvrátím potom. No ale tam nahoře, tam bych se teda spavnout určitě nechtěl. Co to je tady to? Co je tohle za terén? Co jsem to udělal? Víte co, já se půjdu podívat tady dolů do toho mineshaftu. Hop, tady můžu skočit dolů, jo, nice, pohoda. OK, bude to tady vůbec stát za to? Jo, tady je samý zlato tady v tom biomu. Skoč nahoru. Nice, tamhle je čestka. Čestka. Hop dolů. Nice, co tady máme? Hej, otevři se zlatý jabko, OK. To je dobrý nějaký chleba. Pěkně, no jo. Ty jo, já mám takový štěstí tady v těch challengech, co to je? Tady je další čestka. Pojď, něco dobrýho. Name tag, kůl, uhlí a železo. Co tady máme dál? Ještě nějaká česka by tady mohla být, ne? Ono to rozřízlo i ten mineshaft. Co to je? To je nějak výborně. Tak dám si trošku do druhé ruky, abych tady viděl. Projdeme to tady. Česka? Pojď. Looting 3! Pane bože, to je výborný! What? To je přesně to, co jsem potřeboval. Looting 3 je to nejlepší, co jsem mohl najít. What? Na Enderman, já bych získal víc Enderperel přece. Jako to je víc než výborný Looting 3. Ok, kam to tady vede? Tady to není rozsekaný. Ok, oni tady můžou být tady ty chcípáci, tak s tím si nebudu zahrávat. Ne, já nemám bloky.
tu prčic, pryč, no nechci umřít s lootingem 3. Dobrý, oni nedávají tolik poison jako. Potřebuju to zlato vůbec na něco? Potřebuji nějaký irony spíš. Tamhle je čestka! Nebyl jsem tady už, já nevím. Možná. Ne, nebyl, knockback 2, ok. Dva diamanty. Pane bože, co je tady to za Minecraft? To je úplně výborný. Knockback 2 není zas tak dobrý popravdě, ale ty dva diamanty. Ok, už dobrý, že tady mě to stačí. Už jsem spokojený s tím, co jsem našel. Jako popravdě, už tady snad budu hrát jenom rozkrájený svět, jestli tam bude po každý mít takovýhle štěstí. Kde to jsem, to nevím. Ne, tamhle ta vesnice, myslím, tamhle tím směrem. Ok, ale je noc. Výborně, takže si dám postel a jdeme spát. Tak to bylo teda zajímavý. Ok, jo, tady je ta vesnice, tady jsem byl, nice. Ale takhle ze spal, to vypadá tak divně, tady to nahoře. Výborně, musím říct, vypadá to docela hustě, jako tady ten terén. Máme tady nějakou kejvku, která vede dolů, tady vůbec nic dolů nevede, hele. Jsou tady vůbec normální kejvky? Budu potřebovat akorát udělat kovadlinu z toho železa, takže to je kolik, myslím 31 ironu je potřeba na kovadlinu. Že mám 12, výborně na armor kašlu, jo, tamhle jsem viděl trhlinu, se to baglo na chvíli. Možná, že se hele prostě jenom prokopu dolů. Jdeme vzhůru dolů, rovnou pod sebe jdu kopat, kašlu na to. Tady něco bude pode mnou, ok. Tady je mineshaft a normální, jo. Dobře, jsem úplně nečekal, ale možná, že to ani nechci, opravdu ten mineshaft. Nechci riskovat zase ty pavouky. A jako věci už mám docela dobrý. Nevím, jestli najdu vůbec něco lepšího ještě. Třeba taková Fortune 3 kniha v čestce. To by mě docela potěšilo. Tak jdem vypalovat. 46 železa, ok, to by mohlo stačit, já se tady nechci nějak zdržovat stěžením. No i zať to máme rychlejc. Železo takhle, uhlí takhle. A jedem takhle do každý pece, takhle jenom to dám. No jo. Já potřebuji udělat další krumpáč. Já nemám dřevo, do prčic. Já nemůžu udělat další krumpáč, jak se dostanu ven. Ty nepočkej, já jsem v Minecraftu, dobrý. Uf, ještě, že tady je dřevo přímo vedle mě. Tak hop, železo už tady máme pěkně. Tak musím udělat takhle standardní kovadlinu, ne jako na UHC ranu. Nice, a jedem. Looting 3. A dáme ho tam ten knockback, proč ne? Když už ho mám. Takže tu máme to, co jsem potřeboval. Ok, udělám si krumpáč. Udělám si štít. Ne, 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 pane bože, já už mě malem schodil do lávy. To bylo tak těsně, už jsem mohl být v lávě. Kam já jdu pryč, já už na to tady kašlu. Ok, a počkat, mě to teďka došlo vlastně a potřebuji jít ještě do nedru. Já jsem na to málem zapomněl. A výborně, to mě zajímalo, jestli nedr bude taky rozřezaný, počkat. To by mohl být ale problém, jako tam ta láva, tam spadnout bych teda určitě nechtěl. Nic, ok, tak jdu udělat nedr portál. Hop, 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 hop. Nice, máme to. Já prostě, když hraju nějakou takovouhle Minecraft challenge, tak já to prostě dohraju. Porazím toho Ender draka. Nice, jsme tady. Nedr je normální. Ne? Nebo není? Jo, tady to je normální, tady to je normální. Jo, ok, tak to bylo jednoduchý. Kam mám tady nějak hodně zombie pigmenů, jako co s tím je? Teď v tom světě se spawnuje nějak víc mobů, nebo what the f? Tamhle je přímo spawner, no. Tady to by nemohlo být jednodušší, jako. Tady to je přímo nachystaný pro mě. Fortress, tak pojďte, se mám looting 3. Tady to bude za chvíli hotový. To je spawnujte, spawnujte, no tak pěkně. Pojď sem, dropni 3 blaze rody, kámo. No, kolik to je? 2, ok. Pojď sem dolů, kámo, pojď dolů. No, s bohem. Už mám 8 blaze rodů. To je tak easy. Looting 3, prostě je to nejlepší, co jsem mohl najít, já jsem to říkal. Ale ne, jsem obklíčen. Dobrý, všechno jsem vyblokoval. Pojďte sem, s bohem. Odejdi, kolik mám, už mám 14 blaze rodů. Tolik teda vážně nepotřebuju. Máme tady někde nedrvarty, prosím. Kamo, hej, kde jsou tady nedrvarty, mě řekněte, prosím. Ok, no tak poušně asi nebudou, kašlu na to, hele. Nejsou nedrvarty, tak nejsou. Nemohl by tady být nějaký enderman, jako oni se endermani spawnují i v nedru. Enderman, yes. Já jsem to říkal, pojď sem, šéfe, vidíš mě? Jo, už se naštval. Pojď sem, no jo, pojď sem. 3 enderperly, to vidím rovnou. Do ohněné, prosím tě. Tam do toho ohněné. 3 enderperly, no jo. Já, ty fuck, ty se spawnu přímo přede mnou. To je nefér. Pojď sem, já si tě vychutnám, kámo. No jo. Ok, tak já už jdu zpátky, kašlu na to. Ok, no, počkal jsem až se setmí a je to konečně tady. Takže jdeme na to, jdeme na lov. A cestou rovnou půjdu k portálu. Takže vyhodím, co nepotřebuju, hop, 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 ven s tím. Děláme takhle tady první 4 oči, kudy to je? Tudy. Ok, nebude to moc daleko a nevím, jestli se to dá. Když mám podzemí, je docela normální, takže by to mohlo být v pohodě. A hledáme endermany. To je creeper, ale ne. Sbohem. Já nevím, jak jako vysoko, jestli to je nějak omezený výškou, kde se ty mobové můžou spawnovat. Tady to je jeden blok široký, tady to. Ok. Jo, endermani, jo, dobrý, tady se ještě spawnují mobové.
Ok, ale to jsou samý skeletoni. To úplně jako nechci. Skeletoni jsou to nejhorší. Já nemám vůbec žádný jídlo. Ok, tak tady máme několik problémů rovnou. Já půjdu asi zpátky do té vesnice ještě pro jídlo. Enderman! Enderman, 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 Enderman. Rychle dolů. Spouštíme to. Tak vesniče, co tady máte? Tady mají jenom tady to. Tady to já nechci, ale. Kde je ten Enderman? No tak, já ho potřebuji najít. Zajistím klidně ze zlata. Jo, mrkve další, ok? Kámo, vesniče, jsi v pohodě? Hej, ale seriózně, kde je ten Enderman teďka? Jako vážně, teďka už přestává tady to být sranda, já ho tady nemůžu najít. Ok, no tak to asi už nenajdu. Kašlu na to tady. Měl jsem ho tam přímo před sebou. Tak pojď sem, kámo. Pojď sem. No jo. Pojď sem, no. Pojď sem. Nic nezmůže. Easy. Nic z něj nevypadlo. Nic. Už bude konec noci. Konec si děláš na srandu. Já jsem tady celou dobu honil jednoho Endermana, který nakonec zmizel. Našel jsem teďka jinýho, z kterého nic nevypadlo. Počkat, tamhle. To je on. Yes, máme ho. Pojď sem, kámo, pojď sem. Já se s tobou vyřídit. Může se dostat sem nahoru? Asi ne, co? Asi měl jít já za ním. Pojď sem, no jo, pojď sem. Knockback 2. Creeper, bacha, dávej, bacha, tam je Creeper, Endermane. Enderpearl, yes. Creeper, teď nesmíš vybouknout. Nice. 3. Ok, perfektní. Už to máme kolik? 7, ok. To teoreticky, jako kdybych měl velký štěstí, tak by to klidně mohlo stačit. A nepochybuji, že bych měl takový štěstí. Musím se zase dostat nahoru, tady to přecházet. To bude tak otravný. Budu muset zase tady tou pouští. Budu zase muset... Ale co to tamhle vidím? Je zase tamhle dole. On se nemůže dostat sem nahoru. Kam, Endermane, už tu za tebou, nemusíš se bát. Už jdu. No, ty do vody nemůžeš, co? No jo, to je smůla. Chcípni. 4 enderperly! 11, tady to bude stačit, to bude stačit. Protože pokud nevíte, tak největší šance je, že v portálu bude právě jedno oko už daný. To je dokonce větší, než že tam žádný nebude. Tak vzhůru ke Strongholdu a vzhůru k portálu. Jdeme na to. Už mě nic nezastaví. Tohle vypadá tak dobře, WTF, co to je tady za sloupy? OK, tohle je hustý jako. OK, nice, pořád tuny. OK, už musím být blízko, teď to někde musí být. Kde to je ale? Já to ale nechci házet, ty vogo. Tady ty hory, co to je? Už to změnilo směr, už to změnilo směr, OK. Pojď, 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 dropni, yes. OK, musíme tu jít. OK, tady už to někde bude muset být. Na 100%, já mám jenom 9 čípů. Už to jde zpátky, OK, tady to někde musí být. Je to pode mnou, myslím. Musí to být někde tady. Zkusím to tady pod tím ostrovem. Velká šance, že to bude přímo tady. Tak zabiju tady ty prasata pro jídlo, díky moc. Oni vlastně dropnou víc těch porkchopů, když mám looting. Tak jo, tady to bude na 100%, tady to musí být, myslím. Možná budu kousek od toho, ale nejsem si jistý. Nevypadá to zatím moc dobře, možná jsem to úplně netrefil, ale obávám se. Slyším to píra. Je to tady? Nebo jsem to netrefil, what the fuck? To tady není, nebo co? Kam já přísám, já jsem to asi musel špatně vypočítat, tady to nikde není. Ok, no tak to se úplně nepovedlo, s tím se nepočítal, že by to takhle ne... se ne... Počkat. Myslím si, že to máme. Beru to zpátky, tak jsem to vypočítal dobře. Yes, máme to, to je přímo portál. Yes, nice. Ale tady to přímo končí. Pane bože, díky bohu, že tady to nebylo rozříznutý. Ok, tam přesně jedno, jak jsem říkal. Nice, tak jdeme na to, no jo. Všechny oči tam. Boom. Nice. Ok, už vím, proč jsem to nemohl najít, protože ono to je tady rozseknutý, že jo. Tu generací světa, ono to tady nikam nevede. Že to dává smysl, tady vůbec nic není, jako kromě toho portálu. Ok, aspoň, že to nejdůležitější je tady ten portál. Tak mám dva diamanty, co můžu udělat ze dvou diamantů? Já vím, co můžu udělat ze dvou diamantů. Tak. Diamantovou motiku, tu si musím vzít, to je důležitý přece. Tak jo, myslím si, že můžu jít na to. Jsem připravený, mám všechno, co potřebuju. Že se tady vyspím. Jo, nice, ok. Tak a jsem ready. Jdeme na draka, mám 9 čípů jenom, to bude problém můj hlavní. Jsem doufal, že tady v cave se najdu nějakého skeletona, ale co se dá dělat. Jdeme na to. Okay, kde to jsem? Ale ne, já se tam musím postavit do prčic. Jedem rychle, než mě schodí ten drak. Nice, jdeme na to. Nesmím minout ty věže. První minu, výborně. Dobrý, druhou jsem neminul, tak já musím opatrně, potřebuji nějaký enderperly, ale... Nejdřív, aby se pak dostal na ty vyšší věže. Pojď sem, Endermane, už letí přímo na mě. Jo, dobrý, kde je ten Enderman? Ty nejdou po mě? Enderperla, ok, nice, díky Enderdraku. Tady zabil nějakého Endermana. Pojď. Ne, to bylo tak těsný. Potřebuji na nějakou vysokou věž, tamhle na to. Nice, rychle se vystavím nahoru. Tady to už jsem dělal tolikrát, už nemůžu cípnout. Boom, pojď, tady to trefím, easy. Tady to taky, easy, kolik mám ještě? 3. Tamhle to taky trefím. Ne, to mě neříkej, že jsem to netrefil. Přímo na mě to hodil, to je chcípák. Nice, já mám poslední šíp. To musím vzít tamhle tu. To musím dát, pojď. Ne! Ale ne, tohle není dobrý. Nice. Potřebuji enderpearl, hele hoši.
Easy. Zlatý jabko si dám to prčic, mám málo hápek. Nice. Ok, kterou věž potřebuji, už nemám vůbec žádný šíp. Ale ne. Bude se muset prostě na všechny věže teleportnout. To bylo těsný. Nice, boom. Ok, to bylo moc těsný. Boom. Pojď. Nice, easy. Ale ne, tohle není dobrý. Tohle není vůbec dobrý. Dobrý, pane bože. Nice, výborně, poslední věž, myslím, jo, tamhle ta poslední věž, jdu si na to, tady to je jasná výhra. Tady to bude tak easy. Sakra, ale nemám dost bloků, co? Jo, třeba nějaký natěžit. Jenom kamenej krumpáč. Jdu na to, musím ji zničit. Pojď. OK. Ne! Ne! OK, já si můžu vzít bloky tady odsaď. Nevadí, dobrý, jdeme zpátky, mám bloky. To mě vlastně pomohlo tady to. Mám diamantovou matiku, dobrý, už jsem se bál, že oni přijdu. Je rychle zničit tu věž. Ne, drak sem letí! Co to je, pane bože? Nice! Já jsem nejlepší, já jsem prostě nejlepší hráč Minecraftu. Tak ty ne, že mě schodí zas! Pane bože! Nice! Ok, poslední dvě mrkve, ale... To prčic to bude vedle? Ne, to není vedle. Ok, už můžu jít na něj. Poslední mrkev. No ale ne, máme problém. To máme velký problém, já se nebudu vůbec moc healovat. Teďka už to bude v podstatě jako UHC run. Od tady té doby. Přistaň, už přistává. Nice. Kde je, what the fuck, on mizí. Nice. Easy, mečem jeden. Kde je? Pěkně do hlavy, no jo. Easy, už odlítává, nice. Ok, to bylo perfektní tady to. Ok, Enderman, proč? Co jsem ti udělal? Yo, Weiss? On to zničil ten drak. Jo, jde po mě, do prčic. Nice, mám dvě srdíčka, už se nehýluju. No já jsem ho naštval, toho Endermana. Ale ne, dva po mě jdou. Ne! Máme tady jídlo? Počkat, mám tady jídlo, dobrý. Mě to vždycky jenom pomůže, když mě zabijou, popravdě. Vždycky si doplním to, co potřebuju a můžu jít zpátky. Hop, mám diamantovou matiku, ty vogas. Vždycky bojím, že přijdu o to nejdůležitější. O moji diamantovou matiku. To se nesmí stát. Tak drako, pojď sem, už přistal. Teď je moje šance. Perla? Pojď sem. Už mám jídlo, no. Kam zmizel? What the fuck? On vždycky zmizí na chvíli, to je nějaký bug. Hej. No jo. Pěkně, jen se nech nahitovat. Hej, to už je po všem prostě. Už to mám vyhraný. Drak už nemůže nic udělat, on přistává znova. No to už by nemohlo být lehčí pro mě. Pojď sem. Cívně, už bych to tady bych ho mohl zabít. Kde je? Kde je? Zase ho nevidím. Pane bože, je tak otravný. Ok, už je po něm, je po něm na 100%. Na 100%, jeho dorazím motykou. Motykou, yes. Nice. Easy. Taky povšem ty vogo, to bylo pěkný, musím říct. To bylo moc pěkný. Tak s bohem, jdu zpátky do toho pěkného světa, že end byl normální, pane bože, kdyby end byl rozkrájený, tak padám do vojdu po každý. Tak no, výborně, a jsme zase na spawnu tady v tom pěkným rozkrájeném světě. No musím říct, bylo to docela zajímavý. Tady ten svět byl docela dobrý, měl jsem hodně velký štěstí na ten looting 3, to mě tak neskutečně pomohlo. Okay, musím říct, tady to byla jedna z mých oblíbených challenge, takže doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak dejte like, no a samozřejmě odběr. A hola hej, like mi dej, uvidíme se příští středu, pátek a neděli, na shledanou.